Nazdar lidi, já jsem Pepa Polášek, byl z Mr. Invecto. Tak předchozí video jste viděli ve vlaku a teďka už jsem ve Zlíně Zoo Lešná. Za mnou je fontána. Fontána. Tohle je pivo řezaný. Černý kozel s Radegastem, ale to je jedno. Já teďka tady jsem, líbí se mi to, určitě si sem zajděte. Vstupné pro dospělého 130 korun. Tady budeme tak 3 hodinky s kameramanem, mně se tady líbí. Pak uvidíte nějaký fotky na mým webu, lidi se mějte a čus.